Dámy a pánové, dneska máme 24.9. úterý, pojďme se znova společně podívat na novej shop. Na úplný úvod, dneska odpoledne nás čeká velký reload ranked update a díky tomu dostaneme free skin. Včera jsme jako komunita splnili podmínky na naší mapě a budete moct právě na této mapě dneska odpoledne získávat XPčka. Vyhledáte si ji tak, že buď zadáte Paju 4, anebo kód, který zase vidíte pod webkou, díky když si dáte do oblíbených. A tady můžete vidět metodu, jak to funguje. Jakmile zapnete mapu, tak půjdete do levého rohu, tam použijete emote. Tady musíte počkat, zkoušeli jsme schválně dát i méně času, ale musí tam být ten čas, který tam je. Jakmile dojdete právě, nebo takhle, jakmile skončí čas, tak tam potom zadáte čtyřmístný kód 7364. Tohle to zadáte, otevře se vám jako brána a půjdete. Skočíte na ziplinu a dá vám to první XPčka. Začátek je trošku menší, dá to nějakých 60-80 tisíc, ale potom ten konec, kde jsou čudliky, tak vám to klidně dá až 200 tisíc XP. Je to naše mapa, není to ze zahraničí, takže kdo to budete zkoušet, tak to budou zkoušet pouze CZSK komunita, naše komunita, takže takhle, kdo koukáte na shop video, tak to víte takhle dopředu speciálně, takže se můžete připravit odpoledne na vyzkoušení. A jo, rychlý dotazy od vás, první od Lulalu na to, co s Kratosem nebo Aloy. Začnu Aloy, ta by se mohla vrátit možná v prosinci, jak vyjde ta LEGO hra Horizon, a Kratos bohužel nevrátil se teď, no, jak vyšel God of War Ragnarok. Pak tady je dotaz od Matouše na to, v jaký den se vrátí Demogorgon. Hele, podle mě ten Demogorgon čeká na tu LEGO variantu, která je líknutá, a potom ho vrátěj se zbytkem Stranger Things skinu, protože vrátili naposled pouze jedenáctku a ne ani Hopra. Pojďme na shop, máme dneska novej Icon Series emote. No way, tak proto je Deadpool v shopu tak dlouho? Kdo jste viděl film, tak víte. Jim to trvalo 2 měsíce, než to přidali. Ty kráso. Tak to jsem si měl vzít Deadpoola na dnešní show, kdybych to věděl. Bude to všupo do 30.9. Kdo jste neviděl nového Deadpoola Wolverina, koukněte na intro a hned budete vědět. Tak máme všupo tady ten bundle, když nemáte pickaxe v rep, tak to stojí pouze 100, tak to je dobrá cena. 1200. Oni fakt přijali ten Icon Series, to jim ale trvalo. Všichni na TikToku Fortnite přidejte ten emote do Fortniteu a po 2 měsících tam je. Tak Toshiro, bundle. O 1800, ale dívám se, že jim to trvalo tak dlouho jakoby. Protože třeba když vyšel Eminem, novej emote, ten Houdini, tak to přidali snad za týden, jako brzy, že jo. Ale je pravda, že jo, natočit jako tu animaci toho emotu možná jako trvalo a třeba jako nebyli na to připravený, no, že takhle to rychle jako uděláme. Ale vidíte, že u těch emotů to nemusí trvat rok, ale několik měsíců a může to přijít do hry. Tak, ptačí skiny, to je stejný, free věci, to je stejný. Máme zpátky Star Wars, OK, je dneska něco speciálního Star Wars, ani nevím, 2400, už by to chtělo ten Disney shop, no, mělo by to snad vyjít do konce Marvel sezony, jestli se to teda neodložilo, protože potom bude v tom Disney shopu, že všechno Star Wars, Marvel zvlášť, a nebudou to dávat do tady toho klasického shopu. Han Solo, to stojí 2,5, ale myslím si, že dneska nejlepší je ten emote. Leia Organa, 1500, Pickaxe 500, 500, a kdybyste chtěli Imperial Stormtroopera, tak 1500, máme zpátky i Marvel, Hulk je zpátky, OK, ten se ale vracel docela často, ne, bude všup do 27.9., takže 2-3 dny, 1800 bundle, Ant-Man je zpátky, toho tak často jsme snad v shopu neměli, 2100, mohli by přidat už tu holčičí variantu, Wasp, myslím, že to jmenuje Wasp, ne? Ta, myslím, že jo, holčičí verze. Tak, 1500 zvlášť, 800, pickaxe, emote 300. Ant-Man, 1500, emote je za 600, to je docela drahý. A pickaxe za 800.
Bruno Mars stále v shopu, neváhejte, jestli ho chcete, bude v shopu do 27.9. Tak, Iron Man, Family Guy, spoluprací hodně Deadpool a Wolverine, proto nám to asi nechali do 1.10. Tak, to je Lego Marvel, oh, máme zpátky Kuno Skin, super, Astra, Kilian, Kylian Mbappé, počkej, to není Ranked Skin, Banner Skin, what the fuck? FNCSko, Gemtracky, Instrumenty, auta, to je stejný, Crew, jo. Dámy a pánové, tohle dnešní shop, díky, když budete cokoliv pořizovat na díky, když budete cokoliv pořizovat na Satspaju 4, vůbec jsem si to nevšiml. A jo, koukněte na mapu a uvidíme se zítra u dalšího shop videa. Zatím ahoj.